Takže ahoj, já tě vítám u nového videa. Tuhle andulku se si zapamatujte, protože se o ní budeme v celém videu bavit. Nebo celý video bude dá se říct o ní, protože ona za všechno může být, Pepiku. A dnešním tématem bude, jak jsem se stal andulkářem, jak jsem začal natáčet a vlastně co to způsobilo, že jsem začal chovat andulky. Takže nebudu to zdržovat. Hezky se usaďte, vemte si popcorn, bude to na dlouho. Co ty, kam ložíš? A my jdeme teda na to. Takže začneme tím, že jsme andulku, nejho, andulku vůbec neměli v plánu si pořídit, teď už jich máme 8. Když jsou mladí, tak jich tady bývá i 25 někdy. Ale to není to důležitý. Takže začalo to tak, že jsme seděli na návštěvě, na kafi, a najednou slyšíme nějaký pípání. Asi měsíc nebo dva předtím jsme se bavili, ale co bychom si pořídili andulku. A jenom tak jako srandu jsme si z toho dělali, že se nám líbily. A říkáme, jo, tak sedíme, dáváme si kafe, popijeme, najednou slyšíme nějaký pískání, takový podivný. Tak jdeme na balkon té návštěvy a tam nejho. A tam se válela tahle andulka. Pepík, no válela, spíš přeletěla na balkon. Bez ocasních pér, letky potrhaný, od krve byl, vyhublej, udejchanej, bylo 40 stupňů, takže na ní extra horko venku, dravci, všechno. A první co, tak jsme ho odchytili, nechal se, ani nezdoroval, nabídli jsme mu nějaký suchý chleba, nebo ne suchý chleba, nějaký takový ty texíky a šli jsme schánět klec, ještě že známou, už jsme si pamatovali, že známa měla papouška, taky andulku, že jí umřela, klec nevyhodila, tak nám ji půjčila provizorně. Myslím, že jsme si ji pak i odkoupili za nějakou minimální částku a tam jsme umístili Pepika, viď? A první, co bylo, nafotil jsem ho a začal jsem studovat. No, studovat. Nevěděl jsem samozřejmě, co andulka obnáší, čím si živí a tak. Takže jsem se začal ptát v různých skupinách facebookových, že jsem našel andulku na balkóně a že nevím, co s ní, jaký krmit, jestli mi poraděj. A v zápětí na to, pojď, Pep, Kubiku, otoď se, no ty nejseš Kuba, tady je Kuba, pojď, Kubi, pojď. A v zápětí na to mi tam bylo psáno, že jsem zloděj, že andulku nevrátím, že ji někdo hledá a tak dále a tak dále. Tak jsem inzerát stáhl, nechtěl jsem tady to poslouchat. A někteří si usmysleli, že teda je to pravda, když jsem to stáhl, že s tím souhlasím. Takže mě začali sdílet všude po facebookových skupinách. Začali mě všude napadat, že jsem jí ukradl. Přitom jsem už v tu dobu jednal s jednou paní, která nám mimochodem dělala svědkyni na svatbě. Díky tomu jsme se seznámili, díky andulkám. A ta v tu dobu jí se jí uletěla andulka, podobná Pepikovi, ale byl trošku jiný. Tak s ní už jsem hnedka komunikoval, jestli to není její. Nebylo. A tak jsme začali jakoby schánět dál majitele a schánět informace o tom, co ta andulka obnáší, takže internet, YouTube, Google, všechno si člověk musel vyčíst, ověřit, e-fauna, tam spoustu chovatelů píše svoje zkušenosti a na Facebooku to nějak nechtělo ustát, tak jsem si musel vymyslet jeden příběh a to takovej, že tu andulku jsme našli paní, která tu andulku pustila, že už se o ní nemohla starat. A jestli se o ní postaráme, tak ať si ji necháme. Samozřejmě doteď jsme nenašli majitele. Pravděpodobně to bude nějaký voliérovej chov. V tu dobu mohlo být tak 4 měsíce, takže mohlo dojít k tomu, že někdo otevřel voliéru, ta andulka uletěla a nějak nepočítal. Bylo mu jedno, že prostě jeden kus chybí. To jsou velkochovatele, kterým to je samozřejmě úplně šumák, že jim jedna andulka chybí, takže doteď jsme nenašli majitele. Myslím si, že už ani nikdo nehledal, že ho možná nikdo nehledal, ani nechtěl. Ať? Ne, tam má ženskou. A Pepik zůstal u nás. Takže jsme začali studovat, vytvořili jsme skupinku s manželkou na Facebooku Andulka Vlnkovaná, rady a tipy. A tam jsme začali radit lidem. Sami jsme se učili, že jsme chtěli poradit právě lidem, vytvořit takovou skvělou skupinu, kde si nebudou muset lidi napadat, nebo nebudou se muset bát na něco zeptat,
nebudou se bát, že někdo napadne. To u nás není, jako v ostatních skupinách. Takže jsme vytvořili jednu takovou velkou komunitu. Dneska už má skoro 11 000 členů, obrovské množství chovatelů, obrovské množství andulek. Díky andulkám jsme získali spoustu přátel a začali jsme vlastně s chovem. Takže jsme pořídili Pepika, k Pepikovi jsme pořídili Kubíka, viď? Aby nebyl sám, jenže Pepik byl už ochočený, nechával se drbat, hladit, ale furt řval. Říkáme, ale ty andulky to jsou prostě, všude píšou hejnoví ptáci, takže bychom měli pořídit kámoše. No tak jsme pořídili tady Kubu, jenže Kuba, teda Pepa, na Kubu žárlil, takže mu přistával na zádech, ale najednou se spolu zkamarádili. Pak jsme jim pořídili třetí andulku, tu jsme bohužel museli časem dát pryč, protože napadala ostatní andulky a prostě byla taková svoje agresivní, že jsme ji našli domov, kde má svůj klet, svůj prostor, je sama, nepotřebuje lidi, nepotřebuje ani andulky, prostě si lítá sama. Má tam sice dva kámoše, ale ty nějak nevyhledává ani lidi, ale hlavně, že je šťastná. Byla teda zveremexová, teď nechci napadat zveremexy, pojď, čelumpe, ne? A spustilo to takový koloběh, pořídit si další a další. Tady jsme ještě jednoho kámoše, ještě jednoho, pak se probudil, měli jsme najednou andulku v kleci. Prostě to šlo takhle a najednou jich bylo 8. Takže jsme vybavili, původně jsme měli klec Fionu, obrovskou. Tam jich bylo 6 a pak jsme teda pořizovali další, tak jsme postupně koupili bednovky, napárovali to. Pro některé andulky jsme si objednali, cestovali k nám přes půl republiky, pro některé jsme si jeli i 500 kiláků. A takhle máme prostě 8 andulek, 4 klece, obrovský strom, mají svoji místnost. A jsou spokojení, jsou šťastní, dělají méně bordelu jak ta jedna, protože když je jedna, je smutná a řve a hledá toho svého druhu, viď? A takhle jsou spolu šťastní, mají nás, mají tady sami sebe, mají tady vyžití. A po nějakém čase jsme vlastně od té skupiny začali předávat informace, studovali všechno možné, ověřovali si knihy, nakoupili starý chovatele jako Wegner, skvělý typ, pořiďte si knížku. A začali jsme se tomu naplno věnovat. Začal jsem psát příspěvky, jako ve skupince, když použijete lupu, cokoliv tam najdete, cokoliv hledáte, tak tam najdete v té lupě. A začalo se vlastně tvořit. A po nějakém čase, dneska už to bude přes rok, jsem si řekl, hele, už není ani co psát. Už jsem psal toho spoustu, vhodný ovoce, zelenina, vhodný venkovní stromy, co jim přinést zvenku, co jim nepřinést, co je jedovatý. Prostě zkrátka úplně všechno jsem vyčerpal, všechny zdroje, co mě napadlo, na co se lidi ptali. Tak jsem si řekl, hele, někdo nebaví, někoho nebaví číst ty dlouhý slohy, tak to zkusím dát do videoformy. Takže si před rokem, teď mi padla nějaká vzpomínka, ale to možná týden zpátky, před rokem jsem začal natáčet na tenhle kanál, na YouTube, na TikTok, abych předával ty věci, co jsem sepsal, tak abych je nějak předal zvukově, nahrál na video, že někoho nebaví číst. Někdo nechce číst, někdo se chce koukat. Co ty? Pojď ti lumpe. Pojď. Zkus mě štípnout. No a začal jsem natáčet, začal jsem se tomu věnovat, začal jsem teďka nově i vyrábět stromy, nebo nově vyráběl jsem je i dřív, ale teďka docela ve velkým byl o to zájem. A je to takový můj koníček, odpočinek, moje poslání, protože andulky jsem určitě neplánoval, ale když už jsem ji zachránil, tak se o ní postarám a hlavně jsem jim sehnal kámoše, aby byli šťastní. Myslím si, že některý jsem i zachránil ze špatných podmínek, že se mají tady možná i líp. Samozřejmě ne všechny chovatele jsou špatní, to neříkám, ale některý je chovatel jako chovatel, některý chová za účelem výdělku, některý chová za účelem výstav a některý chová jenom tak jako hobby. A pak některý chová, který to má prostě vymazlený, tím nechci sebe samozřejmě chválit, ale máme tady o tu čistotu, máme o to, aby se ty andulky měly dobře, aby byly zdraví, takže prostě mají to nejlepší, co může být. A
jsme denně s nima v kontaktu. Mláďata od nás jdou už takřka ochočený a tím chci taky ukázat, že není potřeba mít ručně dokrmenou andulku, stačí mít andulku odchovanou pod rodiči, věnovat se jim a bude to fajn, budou ochočený, budou, nechávají se drbat, mluvěj, všechny naše mláďata, všichni jsou zatím šťastní, nikdo si nestěžoval a to jsme rádi, protože jsme vybrali dobrý domovy. Díky andulkám jsme získali spoustu okruh přátel, že po celé republice kamkoliv jedem, tam se za někým zastavíme. Někde máme mláďata, mláďata máme i na Slovensku, tam jsme ještě nebyli teda. Někdy jsem si říkal, že bych udělal takový tour de andulka, bych cestoval tam, kde máme naše andulky, ale by zabralo tak týden minimálně po České republice, ještě mimo Českou republiku. Někteří jsou snad i Německu, se nejsem jistý. A prostě takhle to začalo, takhle to skončilo, takhle to pokračuje. 8 andulek, začali jsme s jednou, takže se nebojte pořídit určitě minimálně pár. Nemusí to být samec se samicí, můžou to být dva samci, ty se taky snesou, budou kámoši, ale nemusíte se bát mít samce a se samicí, protože oni, co ty řveš? Protože oni nemusí nikdy zahnízdit, nemusí mít nikdy mladý, když to zavřu, když ušli domů. A ty andulky nepotřebují nikdy mít mladý, samozřejmě, a samec se samicí se nemusí nikdy spářit, pokud jim k tomu nedáte důvod, nedáte jim k tomu potravu, zázemí a to, co by měli mít. Takže se nebát, mít samce se samicí, nebo mít klidně víc andulek, bude to větší sranda. A vy budete mít taky radost, protože budete sloužit, budete uklízet po nich, viď? Budou vás šikanovat, budou vám poroučet, co máte a co nemáte. Koho hledáš? Co furt řveš? Koho hledáš? Běž pryč, nebo mě posedeš triko. Běž, běž vykouši. Ne? Tak jestli mi posedeš triko, pojď. Bych nerad, abys mi posedal triko. Je čistý a ty to nepereš. Mazejně, co chceš? Takže nebojte se pořídit si andulku, nebojte se pořídit si víc andulek, samozřejmě pořiďte si první, pak ji ochočte, pořiďte ji kamaráda, zajděte radši k chovateli, protože u chovatele uvidíte, jestli je ta andulka zdravá, uvidíte, jestli ta andulka, jak vypadají sourozenci a tak dále, uvidíte, jak stará je, můžete odhadnout a nemát se toho. Klidně se přijdejte, kdo není v naší facebookové skupince Andulka Vlnkovaná rady a tipy. Můžete tam vznít jakýkoliv dotaz. Na spoustu těch dotazů tam je lupa, tam můžete zadat a tam to najdete. Takže cokoliv tam nenajdete, tak samozřejmě napsat. Já vám tam hodím nějaký odkaz nebo odkaz na text nebo video. A můžeš sledovat můj kanál, můžeš sledovat můj TikTok, můj tvorbu. Můžeš mi napsat, co bych měl zlepšit, co je dobrý, co není dobrý. Samozřejmě nejsem žádný profi youtuber, takže jenom to tak natáčím ve volném čase, kolik minut mi zbyde, to mi zbyde, co natočím, to natočím. Takže nikdy nejsou ty videa každý den. Snažím se nějak postupně to tvořit. Na každý dotaz, co třeba pomáhá mi i ta skupina, že vidím nějaký ten dotaz, a řeknu, hele, na to jsem ještě nenatočil. A nebo když vidím ten dotaz, že už na to video je, tak jim tam fouknu odkaz, oni si na to podívají a nemusím to dlouhavě vysvětlovat, protože je to na videu. Takže to by bylo asi k mým příběhu všechno, k tomu, jak jsme přišli k andulce. Co ty, furt řváš, někoho hledáš? A můžeš mi napsat do komentáře, jak ty jsi pořídil andulku, jestli jsi to podědil, nebo prostě jsi řekl, že budeš mít andulky a pustil se do toho, nebo taky někoho takhle zachránil. Co tam furt děláš ty? A my se teda uvidíme u dalšího videa. Takže já ti děkuju, jestli jsi to dokoukal až sem. A měj se hezky. Ahoj.